Sadu lidi, vítejte u mého dalšího videa. Tentokrát je to tutoriál na olíčko, o který jste se mi hodně psali, tak vám to natočím a doufám, že se to naučíte. Olíčko je základní skateový trik, který byste se měli naučit jako první. Takže olíčko je základní skateový trik, který vám umožňuje vyskočit třeba i klidně jeden metr nebo seskakovat různé věci olíčkem. Nejdřív byste potřebovali umět se odrážet, stát na skateu. Takže na olíčko si položíme nohy, tak tu vaši přední nohu si položíte nějak tak do prostřed nebo tak přibližně jeden palec od šroubku, druhou nohu si dáte na tyl, co nejvíce, teda ne takhle, že to byste udělali, sjela by vám noha, ale nějak tak přiměřeně, takže ne moc, ale ne zase málo. Takže třeba takhle, aby vám vlastně ta noha zakrývala ten tyl. Holičku se učíme na zemi, na místě a pohyby na trénování jsou takovýhle. Že vlastně budete zastavovat ten skate, jako kdybyste chtěli pohnout tu desku. To si dělejte třeba 50krát, abyste to dostali do té nohy a pak se vrhneme na další. Což je vlastně tou přední nohou, že budete takhle si ničit boty o ten grip. Ale vlastně děláte ten pohyb, abyste zvedli ten skate, takže takhle jezdíte furt nahoru. To si udělejte třeba taky 50krát, doufám, že si teda nezničíte nový boty. Až se naučíte obě dvě části, tak to zkusíte spojit dohromady. Takže vlastně tohle a pak takhle. Takže tohle si taky dělejte chvíli. Udělejte třeba taky 50krát, je to na vás. A pak, až už se to naučíte, tak vlastně zkoušejte takhle jenom dělat ten stejný pohyb, jako jste dělali předtím. Často bude dopadávat takhle, ale to se prostě musíte naučit. Takže takhle to bude asi vypadat. Abyste měli větší olíčko, dejte si vaši přední nohu trošku víc doprostřed, aby ta přední noha mohla táhnout delší dobu. A to vlastně vytáhne ten skate výš. A taky docela působí ta zadní noha, jak moc kopnete, nebo jako takhle zašlápnete. A když to spojíte do sebe, tak může vám vzniknout i ninja olí, což je prostě takový olí, kde máte pozici ve vzduchu, jste jako ninja. Olíčko v jízdě, děláte to stejný, ale dáte víc váhu dopředu, aby vám nepodjel skate. Budete získávat jistotu a můžete přeskakovat různé malé překážky. Například flaška s vodou. Postupem času můžete skákat větší a větší překážky. Jdeme na skočku. Bezpečnost na prvním místě.
to naučili, nezapomeňte zanechat like, pokud byste chtěli něčím pomoct, napište do komentářů a zatím servus.